Pro mě bylo nejdůležitější hlavně ty brankářky poznat. Jo, jak jsou na tom fyzicky, jak jsou na tom koordinačně, jakým stylem vůbec chytají a co vlastně by chtěli do budoucna dokázat a nebo jaké mají vize. Jo, to si myslím, že se nám splnilo a je jenom dobře, že takové soustředění proběhlo a doufám, že takových bude víc. Čeho kvitu maximálně je ten přístup. Od první až po poslední tu brankářku, tak všechny makali na 100%. Jo, a vyptávali se mě i na určité věci, které by třeba mohli zlepšovat a já jsem pro mě je strašně důležitý ten přístup. A ten přístup doopravdy byl vynikající a je to pro mě taky i příslib do budoucna. Jo, že pro tu českou ženskou házenou prostě ten potenciál tam je a to, co chceme, nebo jaký ten cíl máme, prostě v roce 2028 se dostat do Los Angeles, tak ho vidím velmi reálně. Já jsem z tohle konceptu potěšená. My jsme tyhle tréninky teda měli, když já jsem byla v dorostu a v juniorkách, tak byly, ale nikdy jsme se jako nesešli všechny tři kategorie dorost, juniorka, ženy. Takže je to určitě zajímavý a já většinu těch holek teda neznám osobně vůbec, takže jsem ráda, že můžu takhle i poznat.